na pojďme se zaměřit na pána, pojďme pozvinout své ruce a oči duchovní k pánu. Děkujeme, Ježíš. Děkujeme za toto nádherné odpoledne, za tento nádherný čas s tebou. A děkujeme za toto místo, děkujeme za tuto konferenci. A děkujeme za tu historii a dědictví, které ty máš pro nás. My se skláníme před tvým majestátem, my se skláníme před tvojí tváří. Manky ty kolomy, kistis, angin ty kýma, jaša, tambala. Pán tě chce vzít, jak kdyby do další vlny svého větru ducha. A vždycky, když Duch Svatý se pohl v historii, tak někteří lidi to vzali, Bible o nich mluví jako o prvotinách ducha. Oni to prostě zachytili, ten proud Ducha Svatého, zachytili to pomazání, tu sílu, energii, zmocnění, jak o tom Pavel tady mluvil. A běželi s tím a věděli, to je to, proč já žiju, to je to, proč já jsem tady. Když se Pán Ježíš narodil, tak to byla Ananiáš a Ana. Oni to vzali, prostě věděli, že to je ta jejich chvíle, že to je ten moment. A o to tady hodně jde, víte, o momenty, o zachycení. Díky. O zachycení toho, co Pán dělá. Uchvátit to. A kraličtí efesky říkali, aby jsme mohli stihnout. Aby jsme to mohli stihnout. Takže stíháš vlak, jak kdyby. Ty musíš tam být v duchu. Musíš být na správném místě s správnýma lidma v určitý čas připravený. A to je něco, po čem šel král David. A já mám tady shromáždění v sobě, jdete na 6 hodin. A já vím, že když se na vás podívám, že nejste absolutně stavu. To vzít, ale král David byl 3x, ale tady mluvil o tom prvním pomazání. 1 Samuelova 6.13 nebo 13.6. Nebo něco takového. A pak je druhý pomazání a třetí pomazání. On byl 3x pomazaný. To první bylo za krále, druhý bylo taky, to všechno jsou pomazání, královský pomazání, který máme taky. Máme královský pomazání na svých životech. Třetí bylo královský pomazání nad Judou. A čtvrtý bylo královské pomazání nad celým Izraelem. A to třetí bylo vlastně tam teprve David se dostal do té pozice, kterého Bůh viděl už od začátku jeho života. Amen. Díky Duchu Svatý. Tady lítají balóny Ducha Svatýho, víte, míče. Takový ohnivý kulový blesk tady. Už je letěl. Amen. A David byl člověk, který to potom toužil. A on miloval pomazání a miloval pomazaný lidi. A ve skutečnosti to třetí pomazání dostal, když za ním přišli lidi a zvěstovali mu, s radostí mu zvěstovali, Jonata zemřel! A Saul zemřel! Víte, co on s těma lidma udělal? Nechali popravit. Že David, přitom Jonatán a Saul bojovali proti němu. Protože Jonatán nakonec, aby protože ctil taky pomazání na svým otci, tak zůstal se svým otcem, ale on nepadl v boji s Davidem, padl v jiném boji tam s nepřáteli, s Filištínskýma. Ale David ctil a respektoval, miloval pomazání, miloval Boha a miloval to, co Bůh dělá a miloval Boží práci, Boží dílo. A Bible říká, že my jsme jeho dílo v Kristu Ježíš. My jsme jeho práce, my jsme jeho stavba. My jsme ta struktura, kterou on buduje. A to nikdo, ty jsi to myslím říkal, tady zmluvil o stavbách nebo kdo, že nikdo nepostavil, můžeš vidět Eiffelovku nebo co, ale není dokonalejší stavba
než stavba Božího těla. Amen. Amen. Nejdokonalejší stavba. A my se potřebujeme, tady jde o tu smělost, to třetí pomazání, řekni třetí pomazání. Je dobývající. Tam se to fakticky pak děje. Ty celý ten život ve skutečnosti procházíš, David těch prvních 7 let utíkal. Úplně utíkal, především utíkal. Nic jiného nedělal. Prostě jak byl ho pomazali ve skutečnosti, hned potom ho povolali bratři, hned potom a David ho začal pronásledovat, to šlo v rychlém sledu a začal utíkat před Filištinskýma, byl v běhu celých de facto 14 let, nebo dejme tomu prvních 7 let úplně. Potom přišlo to druhé pomazání a to přišlo až po těch dalších 7 letech, takže skoro po dalších 14 let. A pak to už byl králem nad Judou a pak to přišlo to třetí pomazání a ten faktický jeho úřad, který se dostal. A už nikdo neměl sílu, už nikdo, to pomazání, to třetí, které na něho přišlo, bylo k dobývání. Haleluja. Nebylo bojovníka a vojevůdce a takového člověka, který měl pomazání k dobývání jako David. A proto mu Bůh řekl, nebudeš stavět můj chrám, protože na tvých rukou je mnoho krve. Když prostě on pro svoji nevěstu zabil 200, ten mu řekl 100, nebo jak to bylo, a donesl 200 předkožek mužských. Ale shromáždění pro muže. Řekni smělost. Na něm byla jedna kvalita, která prostě on jak kdyby mu chyběla rovina strachu Davidovi. Ale přitom i měl. Protože prostě měl situace, kdy nešel do toho a kdy pustil věci, ale nebo selhal, dejme tomu. Ale on měl něco, co přesto, že to byl tělesně chatrnej človíček, nebyl to silák se svalama nebo něco, ale vevnitř měl kvalitu, kterou Bůh chce po nás dnes. Aby jsme přisloví, myslím, že 12, nebo který říká, spravedlivý, jako silný, jako mladý, nebo smělý, jako mladý, lev. A to je to pomazání, které já věřím, že přichází na církev. Uprostřed, co dělá ďábel posledních, dejme tomu 10-15 let s tímto světem, utápí ho ve strachu a v obavách. Chce zadusit všecko, co je z Boha, ve strachu a v obavách a v negativismu. Chce, aby lidi se zbláznili ze strachu. To je ďáblová strategie. Ale Bible říká, že čím větší bude ta tma, čím větší bude to ponoření do tohohle způsobu jeho jednání, tím větší bude světlo. Aleluja. A někdo to tady dnes četl, ty myslím, četl z Izajáše, jestli to víš, to byly 60, máme, ale nemáš tam dromedáry Madiáš. Víte, některé Bible jsou Korán spíš než Bible, tak já řeknu, než ty z Koránu. Je to jenom taková moje vsuvka. Králička má dromedář. Dromedář madiánští. To je úžasné požehnání, které na nás přichází. A tady ty T4 se budou měnit v T6. Budeme lítat po celém světě. Budeme to dobývat ve skutečnosti, to, co nám náleží. To, co celý Pavle, to, co celý roky hořelo v tobě, od těch 80. let, kdy jsi do toho ponořil, minulýho století. Tak to přichází teprve, to přichází do toho. A díky Bohu, že David by nikdy nemohl sedět na tom trůnu toho krále králu, nebo prostě toho krále celého Izraele, kdyby neutíkal a nedělal všechny ty věci a on to potom přestal utíkat v jednu dobu. Potom přestal utíkat prostě a začal bojovat a začal válčit a začal a nebyl nikdo, kdo by ho porazil. Takže kdyby ďábel teda tím neprošel, tak by nikdy nemohl vzít tu královskou pozici. A to je v čem je církev. My někdy, a skutečně ty jsi to dneska četl,
a četl někde z žalmu, že ten podoba evropské církve, Evropy, že jsme tam prostě úplně v těch nejhorších věcech a nevěra a to a prostě slepá, hluchá, nebo daleko, úplně odřená babička. Ale to je skrytý obr. A zvlášť já věřím, česká, nebo evropská církev, je spisy... Česká. Říkám evropská, protože vím, že ty jsi ze západního Berlínu. Tak přírodou pro Vídně? No, aleluja. Pro národy jsou celku všichni. No, amen. Ale rozumíte, co vám chci říct? Jo. Sláva. Pojďme si přečíst jeden verš. Z Deuteronomium, což je 4. Mojžíšova 28. Já nevím fakt, kolik toho popapáte. Můžeme si to přečíst celé. O to čtení nejde, ale jde o to, kolik jste ještě schopni přijmout. Což v duchu. To, ano, v duchu. Protože jinak děláme zbytečnou práci a nosíme dřevo do lesa. Ale přece jenom chvíli vydržíte? Jo. Ještě se občerstvujeme duchem a proto na chvíli bude bublinkovat. Víš, jak se to dělá? Zkus bublinkovat. Jestliže pak opravdově poslušen budeš hlasu, řekni, opravdově poslušen budeš hlasu. Hospodina, Boha tvého. Je to jednička, 28 kapitola Deuteronomium. Kralická Bible říká, ostříhaje a čině všechno přikázání jeho, která já dnes přikazuji tobě, vyvýší tě, Hospodin Bůh tvůj, nade všechny národy země. Řekni, vyvýší tě. Nebudeš za ocas, ale budeš za hladu. Druhý verš říká, a přijdou na tě všechna požehnání tato. A znovu to tam opakuje, ten dualismus v Biblii. A vyplní se při tobě, jen když, teď to zopakuje, poslušen budeš hlasu Hospodina Boha svého. Víte, a David byl člověk, který miloval Boží přítomnost. O čem byla ta jeho smělost? Byla o té atmosféře, kterou on prožíval s Bohem. On prostě věděl, kdy se má hýbat a kdy se hýbat nemá. Kdy má utíkat a kdy byl čas přestat utíkat. Aleluja. Kdy být s určitýma lidma a všichni mu radili, když byl v jeskyni, aby zabil Saule, ale on to neudělal. Takže ty nemůžeš se, i když ti radí, protože Bible říká, že množství rádců svedeme bitvu. My potřebujeme množství rádců, my potřebujeme bratry a sestry. Amen? Ale někdy nemůžeš jednat pod inspirací něčeho, co je proti tomu, co máš v sobě. Proti tomu vnitřnímu svědectví. Proti tomu vnitřnímu hlasu. A Bible tady říká, budeš-li činit, budeš-li jednat podle toho hlasu, který budeš-li ostr, my máme v kralické Biblii to slovo ostříhat, to znamená pečlivě dohlédat nebo přihlížet k tomu, abys činil to, co máš. Abys byl tam, kde máš být. Amen.